Před námi na pódium a tamhle má svoji manželku. Já už jsem myslel, že kluci chtějí jít domů, že se ani nezdržej. Oni se musí zdržet i tyhle kluci, protože mají zase nějaký poháry. Oni vyhráli třídu 5. Takže Vlasta Doněl a s ním Luboš Řezník zvítězili ve třídě 5. A i oni myslím, že se trošku posunuli v mistráku, jsou druzí, jestli se nepletu, v celkovém hodnocení mistrů České republiky, takže i k tomu velká gratulace. No takhle, těšili jsme se na to, ale měli jsme obavy, protože jsme naposled skončili v Hustopečích s motorem, čekali jsme dlouho na motor z Francie, motor se povedl, táhne to, my jsme se ze začátku báli, ze začátku jsme s tím vybloudili v rozpisu, on proběh napsaný, když on je to levák, takže má některé zatáčky, i když jsou pravý, tak jsou napsané jako levá, jo. Takže my s tím máme někdy problém, ale zvládli jsme to. A dokázali jsme udělat nakonec i v závěru, se nám to líbilo, že bychom klidně pokračovali, protože jsme se pořád zrychlovali. Super. Vlastimil Daniel a Luboš Řezník, tentokrát tady jako vítězové.